Takže když to řeknu úplně zjednodušeně vlastně, tak pokud se budu starat o to, abych neměla v těle chronický zánět, tak se tím prodlužuju život. Jednoduše bychom to i takhle mohli říct a udělat toto východisko. Dobře, tak teďka by teda posluchači už mohli být namotivovaní. Život zprávy. Rozhovory o zdraví s úsměvem. Pilulka .cz. Posloucháte životosprávy, já jsem Lucie Petráková a dneska se budeme bavit o chronických zánětech. Jak je poznat, jak se jich zbavit a hlavně, jak jim předcházet. Mým hostem je Libor Matuš. Ahoj, Libore. Ahoj, Luzko, díky za pozvání. Libore, abych tě představila posluchačům, ty jsi biohacker, instruktor chladové terapie a dechových cvičení a taky se ti říká ledový muž. Je to tak? Hmm. Souhlasím. To je hezký životopis. <laughs> Možná by stálo za to vysvětlit ten pojem biohacker, co si pod tím můžeme představit. No, biohacker je jednoduše řečeno, je člověk, který se zabývá biohackingem. A teď přichází otázka, co je to ten biohacking. A za mě jsou to takové ty úplně normální věci, kterými asi zlepšujeme naši realitu, ať už je to soustředění, zdraví, všechno, vlastně, co nás v průběhu dne, řekněme, nabíjí nebo posunuje dál. Takže to může být to, že si dáte kávu, že si krátce zacvičíte, že mám třeba nějaký jako ranní rituál, nebo i večerní, meditační a tak. A to všechno vlastně ten hack, ten způsob, metoda, jak pr pracovat s tím biosystémem, neboli s tělem, ale i s myšlením, který s ním vlastně velmi úzce souvisí. Uh -huh. Provedl se třeba dneska ráno nějaký rituál, aby se ti líp podcastovalo? No, já mám spoustu rituálů, já potřebuji být jako hodně připravený, do mě baví to, co dělám, a chci být prostě, chci se dobře soustředit, mít dostatek energie, když to jde. Takže já mám rituál, rozcvičím se, rozcvičím hlavně ty klíčový části mého pohybového aparátu, což bývá větší klouby a páteř. Dělám dechové cvičení, ráno většinou aktivační, což zahrnuje takovou, jako, dynamickou hyperventilaci, jako... rozdechávám se, to je velmi dobrý i na regulaci imunitního systému, o kterém dneska bude řeč. No a v neposlední řadě dělám i buď menší nebo větší dávku chladové terapie. Co to znamená ve tvém pojetí, menší dávka chladové terapie? Ale menší dávka může znamenat to, co pro x dalších lidí a to je jenom to, že třeba si ve zprše polejí ruce, nohy ledovou vodou, takže nenutně to musí znamenat třeba celotělový ponor do vody venku a podobně může to být vlastně lehký a pozvolný, jako jsou třeba jenom ty ruce a nohy vystavit je v co nejstudenější vodě, ale klidně jenom na krátký čas. Výborně, tak to se mě trošku uklidnilo možná i nějaký naše posluchače. Dalo by se považovat třeba i za uh, nějakou malou chladovou terapii, když na sebe otevřeš v okno a venku je zima? Ano, ano to dělám taky často u když nemám čas, tak si dechových cvičení, třeba na sebe otevřu okno, mám dva v jednom. Výborně, no tak to už máme tady první typ od tebe, co můžeme všichni udělat, abychom se nastartovali. Dobre. Já jsem říkala na začátku, že se budeme bavit o chronických zánětech. Mm -hmm. Tak možná by bylo nejlepší, kdyby jsme tomu položili nějaký základ a řekli si, jaký je vlastně rozdíl mezi klasickým, dejme tomu, zánětem a tím chronickým. No oni jsou dva typy, jak říkáš, jeden takzvaně akutní. To je takový ten, když si podvrtnu kotník nebo na mě útočí nějaká bakterie nebo vir a to tělo potřebuje akutně řešit to, co se tam děje. Tady tenhle ten typ zánětu většinou bývá vidět. Pokud vememe třeba ty problémy s pohybovým aparátem, tak když si podvrknu kotník, tak mě to že oteče a zčervená. Takže to jsou vlastně, můžou být akutní projevy toho zánětu, který se snaží vlastně pomoct tomu tělu se dostat do té homeostázy, do té původní linky zabít viry bakterie a zahojit vlastně nebo pomáhat postupně určitými cestami hojení toho, toho daného třeba zranění a hlavně chránit ho od nějakých jako dalších řekněme rizik, který tam, který tam bývají. Prakticky ovšem ten záně, ten druhý, o kterým se dneska budeme bavit víc, ten chronický neboli dlouhodobý, tak je poměrně dneska velký zdravotní rizikový faktor, protože vlastně on se vyvíjí v kombinaci s životním prostředím a s různými životními zvyky a poměrně špatně se měří a špatně se sleduje. Není tak viditelné, jako to, když vám z červená kotníka oteče. Takže o to víc právě myslím si, že bychom o něm dneska měli mluvit, aby jsme si to zvědomili a vlastně dostali do svého životního stylu i různé, řekněme, zase triky Bioheky, jak to dělat tak, aby jsme si ten záně dokázali snižovat na každodenní bázi. Mm -hmm. Ještě než se mu podíváme na zoubek, tak mě by zajímalo, jaký je jeho výskyt v populaci. Jako kolika procent lidí se to třeba týká, jestli je to spíš záležitost mužů, žen, nebo je to úplně jedno? Já si myslím, že v moderní společnosti je to záležitost drtě a většiny, o třeba 98, 99,5 procenta lidí mnohem lépe by se vám hledali lidi, kteří tím zánětem, mnohem hůře by se vám hledali lidi, kteří tím zánětem netrpí, respektive kdo ho nemají, řekněme, chronicky zvýšený nad nějakou základní bazální hladinu. Mm -hmm. A existují takoví lidi vůbec? No určitě ano, ale většina z nich, jak se říká, nepodnikají v New York City, většina z nich jsou to lidi, kteří třeba žijou dlouhodobě v přírodě, nemají vysokou úroveň nějakého jako mentálního stresu a tak dále. Typicky asi bych takové lidi hledal v těch takzvaně modrých zónách, kde je největší počet lidí, kteří žijí velmi Rozhodně přes 100 let věku a jsou v tom věku funkční. Uhum, uhum. Dobře, takže tím pádem teďka asi všichni posluchači by měli zbestřit, protože je velká pravděpodobnost, že se jich nějaký typ chronického zánětu týká. Ano. Velmi. Dobře, tak teď mi řekni, jak to na sobě poznám, že, že mám sobě nějaký chronický zánět? Hele, já jsem to na sobě poznal v 8, 10 nebo ve 12 letech, protože jsem měl spoustu alergií a jiných, řekněme, zánětlivých i mimozánětlivých, jako onemocnění který jsou taky, jsou vidět, třeba alergie dost jako poznáte, když si mnete pod rozkvětlej strom a jste zrovna alergičtí na A to je vlastně ten imunitní systém, který to přehání s tou reakcí. Takže my to můžeme vlastně na tom těle poznat tak, že v nějakém ohledu nejsme úplně, řekněme, zdraví, což bývají právě třeba ty alergie, bývají to různé formy cukrovky. Dostaneme se k tomu vlastně, jak chronický zánět souvisí vlastně s různýma nemocema, které jsou označované za chronický. Nicméně v praxi se taky může stát, že to na sobě nepoznáte vůbec. A to vlastně je vlastně ta doba, kdy potřebujeme přikročit k měření, protože spoustu věcí, jako je třeba stav jater nebo ledvin a podobně, když to z medicíny, tak nepoznáte podle toho, jak se cítíte, ale v dnešní době už velmi praktická možnost je měřit. Měřit různé biomarkry a na základě toho vlastně upravovat ten životní styl nebo životosprávu. Mm -hmm. Ty jsi říkal, že jestli tím teda trpí většina lidí a navíc to nejde kolikrát poznat, tak se taky může stát, že to budeme strašně dlouho ignorovat co se mi potom může stát, když dejme tomu, mám v sobě nějaký chronický zánět, nějak to na sobě explicitně nevidím, ale ani po tomhle rozhovoru <laughs> mě nebude nic nutit se potom pídit a budu prostě žít v blažené nevědomosti. Jak se mi to vrátí? Ta blažená nevědomost je právě to, co dneska potřebujeme řešit, protože hodně lidí říká přesně to, co si Lucku popsal. Znamená, já nemám problém, tak co bych řešil. Existuje jedno velmi kouzelné slovo a to kouzelné slovo se jmenuje prevence. A to je vlastně no ze slov, který je nesmírně atraktivní pro nás jako jednotlivce, protože já radši budu problémům přecházet, předcházet, než je řešit. Že? Radši včas zaplatím zdravotní pojištění, než mi klepe někdo na dveře a říká, hele, tady máte dluh tak velký, že mě se z toho protočí panenky. A samozřejmě ta zdravotní prevence je možná ještě o něco maličko důležitější někdy než ta finanční, protože finanční prevenci vyřešíte tím, že teda ten dluh zaplatím, sice nemám ty peníze, ale nějak se to urovnalo. Ve chvíli, kdy mám velký dluh ve svém zdraví, že jsem třeba ignoroval chronický zánět, který mi může, a to se děje, nahlodat různý tkáně, různý okruhy v těle, kde se pak je větší šance, že se vyskytne nějaký deficit, což může být dneska velmi často výdaná třeba kardioskulární onemocnění, ale i rakovina, neurodegenerativní. Jsou studie na to, jakým způsobem vlastně ta zvýšená přítomnost chronického zánětu podporuje tady ty takzvaně degenerativní, někdy se říká i civilizační onemocnění. A tím pádem ve chvíli, kdy Přijdu už s tou diagnostikou. Podívejte se, pane Novák nebo paní Vomáčko, a vy tady máte tenhle ten problém. Máte prostě cukrovku druhého typu, nebo máte vysoký krevní tlak, který zároveň e, přispěl k tomu, že vlastně tady máte takovou makovou prostě problém s tím kardioskolárním systémem, s scév, cévním systémem a podobně. A to jsou vlastně ty věci, které my potřebujeme za včas řešit preventivně že ve chvíli, kdy už ten problém mám, tak je to výrazně, výrazně těžší s tím něco efektivně udělat. A samozřejmě to potřebuje mnohem silnější a řekněme jako agresivnější životní intervenci v rámci toho životního stylu. Mm -hmm. Ono je většinou ten problém, že právě je taková nějaká lidská přirozenost, že řešíme problémy, až když jsou a taková ta nějaká investice do budoucna na tu úplně moc neslyšíme. Ale já věřím, že nás poslouchají osvícení posluchači a že na tu prevenci právě slyšet budou. Já možná bych dodal ještě jednu věc, protože to je teďka celospolečenský téma, že přirozeně přesně, jak říkáš, ono se to nechce řešit, jako co bych řešil svoje problémy dneska, ne ty, co budu mít možná za 20-30 let, to je přirozený, i když to není úplně moudrý. V každém případě, když si vezmeme třeba náš systém zdravotnictví a pojištění a podobně, tak my vlastně nezbytně, pokud máme přežít dalších x let nebo možná i desítek let, tak vlastně potřebujeme tu prevenci adresovat mnohem výrazněji. A taky ideální, aby mnohem výraznější část vlastně našeho nějakého rozpočtu o zdravotnictví šla do celkové prevence. Aby třeba lidi, kteří dělají prokazatelně víc věcí pro svoji zdravotní prevenci, měli třeba nižší zdravotní pojištění, což je krok, který třeba mě osobně by velmi dával smysl. Mm -hmm. Tak je to taková pozitivní motivace to se mi určitě, taky určitě. líbí. Uh, prosím tě, jak je to teda s tím, co ovlivňuje vznik toho, nebo přispívá spíš tomu prozánětlivému prostředí v těle? Já se dokážu představit, ty jsi zmiňoval, že ty, kdo tím netrpí, většinou žijí někde v přírodě, tak asi město nebude úplně skvělý, uh, skvělý podhoubí pro, pro, nějaký, pro nějaký zdravý životní styl. Plus, asi když se dám obec mekáči, tak tím taky se svým tělu úplně neprospěju. Co všechno ovlivňuje to, že se nám ty vnitřní chronické záněty tvoří? Ono bylo možná na začátek zajímavý říct, co ten zánět je, nebo odkud se to bere, jestli je to nějaký jako příživník v tom těle, nebo co to vlastně tam dělá. Protože on ten chronický zánět, nebo celkově zánětlý reakce, jsou neodmyslitelná součást toho imunitního systému. Takže jak jsme o tom byli u těch akutních zánětů, mě když třeba na mě útočí nějaký patogen, viry, bakterie, tak já vlastně potřebuju něco v těle, co se jakoby, jako nějaká vojenská nebo policijní jednotka prostě zakročí proti tomu útočníkovi. A to, co vlastně dělá, dělají ty zánětlivé reakce, je to, že postupují vlastně jako imunitní reakce proti nějakým vnějším, řekněme, nepříznivým podmínkám. No jo, jenže my teďka jsme, a to se dostávám víc k té tvé otázce, kterou si Ludsko pokládala, my teďka žijeme v prostředí, kdy ten náš imunitní systém je vlastně ve stavu takzvané chronické aktivace. Stejně jako když máš prostě, že pohotovost, já nevím, u hasičů, že jo, hele, tam nehoří, jedeme, vrátíme se, všechno v pohodě. Tak vlastně, když si představí, že by pořád někde hlás, přicházely nějaké výstražné zprávy z okolí, že? tak ta hasičská jednotka tak vlastně musí být pořád jako ready ve střehu, ale to samozřejmě ten systém unavuje. Že? Pořád budu někde nějaký zprávy řešit, ať už jsou reální nebo ne, tak mě to postupně unaví. A ten imunitní systém vlastně neustále je připraven nadměrně, což vlastně, když to vememe takhle velmi jednoduše, jak ty principy fungují, tak vlastně to tělo unavuje a nahlodává ho, protože my si ten imunitní systém, který je přehnaně aktivovaný, můžeme představit jako takový ohníčky, mm -hmm. který trochu spalují vlastně tu tkáň, že tam se děje nějaký boj. On ten, jako, ten příměr vlastně poměrně přesný, že pokud vás na nějaký věr a třeba u jednoho onemocnění, které jsme řešili že od roku 2000, 2019, tak vlastně cytokinová bouře, cytokiny jsou jedny z velmi prozánětlivých agentů, hlavně v oblasti plic. A to je možná jedna z důvodů, proč třeba po COVID-19 se spousta lidem velmi výrazně zhoršily respirační dovednosti. I poté, co se z té nemoci dostali. Mají hmm. dlouhodobý následky v formě výrazně snížené vlastně úrovně řekněme výdrže fyzického výkonu a podobně. Což může být taky tím, že tady ta velmi agresivní vlastně prozánětlivá reakce nebo procesy v těle vlastně nahlodají ty tkáně takovým způsobem, že oni začnou fungovat hůř, než jsme byli zvyklí předtím. Hmm. A to vlastně jednoduše dělá ten chronický zánět, který dneska máme Zvýšený právě tím prostředím, které v nás neustále vyvolává na té biochemické úrovni vlastně ty drobné, ale stresové reakce. Mm -hmm. Co se do toho prostředí všechno počítá? Jsou to jenom nějaký, to je to trošku návodná otázka, <laughs> protože asi budou nějaký vnější vlivy, které tak moc neovlivníme, ale spoustu některých vnitřních, které sami dokážeme regulovat nebo ovládat. Takže na co bychom se měli v tomhle zaměřit? vždycky je to nějaký stresový impuls a ten stres může být přicházet z vnějšku, podobně třeba nějakých, řekněme, stravy, faktorů v tom prostředí, že? environmentální faktory, jako jsou třeba vzduch, voda, kdy nejčastěji prostě k nám přichází nějaké znečištění. Ale často to bývá taky ten stres, který si způsobujeme víceméně sami nebo do jisté míry sami, to je psychologický stres stresujeme třeba z něčeho, z čeho bychom úplně nemuseli, nebo se snažíme být perfektní, velmi častá věc, mít všechno, že jo? na minutu, super, přesně, a máme vlastně na sobě mnohem víc nějakých nároků, který nám působí ten psychologický stres, který to podporuje. Samozřejmě nedostatek spánku, dneska hodně diskutovaná kapitola, tak dneska prostě fungujeme, ne všichni mají prostředí spát 9 hodin denně, což pravděpodobně spali naši předci třeba před 100 lety, kdy spánek byl vlastně mnohem rozšířenější. Dneska se říká, že 7 až 8 hodin, jako fyz, velmi fyzicky aktivní člověk, což je vidět i na výkonnostních atletech, tak má tendenci spát spíš 9 hodin až mm -hmm. 8. Což je luxus, který většinou nemáme a jsme, když měříte, že spánek třeba u Raringem nebo jako pomůcku, zjistíte, že váš týdenní měsíční roční průměr třeba 6,5 hodiny a podobně, že to velmi přispívá do toho, že organismus je pod zvýšeným stresem a řeší ho vlastně v uvozovkách tou zvýšenou mírou toho chronického zánětu, nás chce chránit od těch negativních stresových impulzů. No a určitě strava, protože to, co dneska jíme, je dost odlišné od toho, co lidi jedli před zase 100-150 lety a chybí tam několik základních prvků a naopak tam přebývá spousta věcí, si zmiňoval ten mekáč, konkrétně já nejsem odborný na složení stravy v mekáči, nemyslím si o nic dobrýho, ale v každém případě ne, že bychom chtěli dělat antireklamu, ale prostě tak to je. A právě přesmažený tuky, který se používají velmi hodně, hojně v fast tak je jeden ze základních problémů, který nám rozhazují takzvanou třeba rovnováhu mezi omega-6 a omega-3 v těle, což se dá měřit, což je jeden vlastně z nepřímých ukazatelů přítomnosti toho chronického zánětu. Mm -hmm. Ty se vyjmenoval všechny takové faktory, které myslím, že se týkají úplně nás všech. Jo? Když si vezmu teda nějaký znečištěný prostředí, tak jako teď jsme v Praze, točíme tenhle podcast, tak to máme ano, jedno očkrtnuto. <laughs> nedostatek spánku si myslím, že spousta lidí taky přikivuje, takže máme další očkrtnuto. Um, strava, no. <laughs> Asi se každý záhne do svědomí, že jako to není vždycky úplně nejčistší. A ta, ten psychický stres, když jako vezmu například takovýto, to, jsem skvělý výraz doom scrolling, mm -hmm. že pořád jenom koukáš na další horší a horší zprávy a mm -hmm. to tě dostává do té psychické nepohody. A nebo, jak ty jsi zmiňoval, to být nejlepší ve všem, nějaký srovnávání se třeba v rámci sociálních sítí a podobně. Tak to máme nějaký čtyři faktory, které třeba minimálně mě jsou mi docela blízký. A co se myslí, že podle tebe je nejjednodušší uh, to heknout, to ovlivnit, abych, abych odstranila aspoň jeden z těchto faktorů? Protože z Prahy se mi úplně stěhovat nechce, tak to bych, to bych teda jako očkrtla. Co s tím dalším? No, mě napadá takový vtip s těma modrýma zónama, jo, že zase tam se pije víc alkoholu, takže mají v něčem jako, bo bohatší život sociální, což, což je vtip, ale hovoří se o tom, že třeba v těch modrých zónách dlouhověkostí, který většinou nebejvají ve velkých městech, tak je velmi bohatý sociální život, třeba který je za součástí vlastně dlouhověkosti. A potažmo moje snižování té chronické zánětlivosti, protože určitě i s tím sociálním životem to souvisí. Ale když se zaměříme zase na ty faktory prostředí, který teďka rozebíráme. Tak to, co se dá dělat jednoduše, je tlumit ten stres preventivně v průběhu dne. Uh -huh. To je něco, čím já se zabývám třeba i v rámci různých firmních školení, že primární vlastně službu společnosti, kterou dělám, takže chodím po firmách a vlastně většinou ve středních a větších firmách, ale i s menšími týmy třeba mnoha případech, tak cvičíme různá většinou dechová a psychologická cvičení, jak si můžu tu svoji velmi aktivní a ambiciozní mysl v průběhu dne přivést do nějakého středu, do nějakého klidu. Protože když se podíváme zase, jak lidi žili evolučně třeba 10 tisíc nebo taky 100 tisíc let před dneškem, tak vlastně vidíme, že ten stres tam byl neustále, že ten stres byl dávkovaný. Bylo takové jako, jak se cvičí třeba intervalový trénink v rámci běhání nebo cyklistiky, tak vlastně máte velmi aktivní záběr a pak dlouhou pauzu. Pak zase aktivní záběr a pak zase dlouhou pauzu. A to je to, jak ideálně ty naše stresové okruhy fungují. To znamená, stres je dobrý a vlastně nezbytný, aby ten organismus byl funkční, Nicméně, pokud ho přeháníme a ten stres nemáme vlastně chvíli a pak pauza, ale máme ho pořád, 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 tak hovořím o tom chronickém stresu, hmm. který nás dokáže velmi aktivně vlastně nahlodávat. To znamená dechový cvičení, psychohygiena v průběhu dne, což může teda třeba 30 sekund. Tam hmm. Není výmluva, nemám čas, to může být 30 sekundový cvičení, který uděláte 3 x denně, čas má každý. I ten nejvíc člověk je to o tom, že si uděláte čas. No a pak je management těch větších věcí, jako je třeba strava jedna z triků zase já dělám i školení na stravu, kdy vlastně se zabýváme tím, že je velmi důležité si tu stravu mít i pod kontrolou, k čemuž většinou vede cesta, že si to připravíte sami, a vezmete si to sebou, že ve chvíli, kdy zastavíte na benzínce nebo umekáče, a řešíte, co si dáte tam, tak už řešíte velký zlo a ještě větší zlo. <laughs> Ale nebavíme se o tom, že byste řešili, jak se podpořit. Takže protizánětlivá strava, mít velkou kontrolu, až někdy jako obsesivní kontrolu nad tím, co jíte, protože strava je jedna z velmi důležitých vlastně součástí to, jestli ty buňky budou nakloněny spíš k tomu prozánětlivému nebo protizánětlivému pólu. Mm -hmm. Ty jsi říkal, že na té horší straně spektra, co se týče stravy, jsou ty smažené věci, to je asi každému jasný, mm -hmm. ale existuje něco třeba super skvělého, co je na té druhé straně, čemu bys třeba řekl i protizánětlivá potravena, nebo je to nějaký buzzword jenom? No ono, celkově zase ty protizánětlivý potraviny bývají většinou ty takzvaně zdraví, ale když se podíváme víc do hloubky, tak vlastně my pro ty protizánětlivý a často se k tomu vážou ještě antioxidační účinky, protože oni spolu určitým způsobem souvisí. Tak zase třeba spousta druhů, když to vemu od té čepičky, jo, spousta druhů koření, které vždycky mělo velmi vysokou tržní hodnotu, jo, už od dob středomořského obchodu od starověku přes středověk až po raný novověk, tak vlastně spousta druhů koření, má antioxidačně protizánětlivý účinky, třeba oregano, kurkuma je extrémně protizánětlivá a takový oblíbený otužilecký zimní nápoj, což není panák, ale je to zázvor. Zázvor má taky velmi dobré účinky v tomto. A zase je to strava, která je ideálně přirozená, to znamená, když dokážete už podle pohledu říct, hele, tohle je mungo, tohle je že, kus masa, tohle je, já nevím, fazole, tak mnohem jednodušeji poznáte, že ta věc je, řekněme, že v ní nejsou nežádoucí příměsi. Dneska samozřejmě už to neplatí úplně stoprocentně, protože máme geneticky modifikovanou stravu, máme maso, které třeba nebylo úplně dobře krmeno, což se děje, o okem to nepoznáte a je to něco, co dokáže fungovat jako dost narušitel třeba endokrinního systému, zase podporovat ten zánět, protože třeba v kuřatům se to stává nejčastěji, že jsou dopovány různými látkami, že ty kuřátka pak jsou vlastně vodozvě... jsou velký spíš jako slepičky, ale je to za určitou cenu. Nejenom toho zvířete jako takového, ale i to, že vy přijímáte samozřejmě ty látky, co jsou v tom zvířetě, já když ho s ním, tak ho do sebe, to znamená mít v sobě spoustu růstového hormonu, není úplně dobrý recept na dlouhodobý úspěch. A proti tomu zase ten náš imunitní systém se snaží bránit a zase to podporuje tu chronickou zánětlivost. Takže ideálně mít kontrolu i nad Rozumnou kontrolu nad původem těch potravin, zase nebuďme v tom nějaký, jakože já hledám to nejvíc extra super, hyper bio, ale nekupoval bych úplně to nejlevnější maso, ty nejlevnější suroviny, které jsou a určitě bych měl kontrolu nad tím, co ta surovina je. A ne to, co máte třeba v nějaké konzervě. Co vy víte, co tam je, když se pojáte na složení, neměly by tam být věci, který, jak se říká, by nedokázal přečíst člověk, který je na prvním stupni základní školy. Pokud mm -hmm. jsou tam velmi dlouhý složitý názvy, stoprocentně se jedná o nějaký konzervat nebo látku, kterou do těla úplně třeba nemusíte dávat na dlouhodobé báze. Rozumím a tomu, že je nejlepší mít tu kontrolu nad tím, co jim, ale co když někdy prostě fakt není zbytí, nestihnu si připravit sebou krabičku nebo potřebuji se najíst někde venku. Neměl by se doporučení v tomhle směru, co je třeba taková nějaká bezpečná línie, co se třeba objednat v restauraci nebo rychle koupit k svačině? Ono vždycky záleží to, jakou situaci řešíš, protože za mě, když si koupíš bagetu na benzince, kde je nějaký plátek pečiva, plátek že síra, plátek šunky a plátek salátu, tak to ti jako neublíží asi nějak výrazně. Zároveň ti to nedá tu výživu, kterou potřebuješ a ukazuje se, že vlastně ten psychologický stres tak z těla nějakým způsobem spotřebovává nebo odčerpává spoustu vitaminů, minerálů. To znamená, my pokud dlouhodobě, zase chronicky, Máme nedostatek některých těch vitaminů nebo minerálů a nedokážeme i v Řekněme, stavek zvýšeného stresu do toho organismu dostává, tak zase ten organismus nadměrně dlouhodobě chronicky stresujeme. Že ona, jedna věc je, jak si tím jídlem neublížit, že bych si nemusel dávat jako maso neznámého původu nebo něco, co bylo dělané na 30krát přesmaženým prostě tuku na fast food pánvi. Ale druhá věc je to, jak doopravdy zajistit, že to organismu se dostává všechno, co on potřebuje. Těch vitaminů, minerálů je mnoho, třeba hořčík nebo magnézium, o kterým se říká, že třeba třetí, čtvrtý nejdůležitější minerál, tak on má na svědomí, řekněme, nebo podílí se na třeba 300-400 metabolických funkcí který všechny ho potřebují. To znamená, pokud my ho nemáme dostatek, tak najednou všechny ty procesy můžou zaznamenat nějakou, řekněme, sníženou míru funkčnosti. To znamená, za mě určitě abych udělal prioritou si to jídlo připravit, mít ho sebou, mít ho pod kontrolou, protože byly doby, kdy jídlo bylo jako základní faktor. Že? Jo? Většina jako práce na poli, sklízení a tak, všechno se točilo kolem toho jídla. My dneska děláme, že jídlo není, neexistuje, že jsme superhrdinové, který lítají bez jídla a řeší prostě velké věci tohoto univerza, ale pojďme se snést na zem a říct si, hele, co potřebuji? Potřebuji vzduch, potřebuji vodu a potřebuji jídlo a potřebuji nějaké vztahy. Na jako bych neměl ignorovat své osobní vztahy, i když jsem super busy a musím dělat strašně moc věcí každý den, tak bych neměl ignorovat to, že já jako fyzická bytost tak potřebuju ty látky z té stravy dostat, takže se namáhám to, abych si udělal třeba večer na příští den nebo na půl týdne dopředu do krabiček něco, co bude hodnotnější, než byť, řekněme, to menší, ale ne moc výživné, výživná porce, kterou můžu sehnat a benzínce, která mi sice nějak závratně neuškodí, ale ani mi nějak závradně nepomůže. Mm -hmm. Pojďme ty lidi teda trošku namotivovat, Teď si připravujou to jídlo. A vzala bych teď metodu byče, teda lehkou. Dobře, lehký A, byč. Jsou nějaké nemoci nebo onemocnění, který úzce souvisí s těmi chronickými záněty? To je klíčová otázka, protože jsou to prakticky všechny degenerativní nemoci. A ukazuje se v mnoha studiích, že... To, co kdysi bylo považováno za skupinu různých jako degenerativních nemocí, což konkrétně jsou ty nejčastější. Jsou to kardiovaskulární, to je číslo jedna. Druhá nejčastější v Americe, v Evropě to bude podobný, samozřejmě různé státy to mají různě, ale jsou různé druhy rakoviny. Vím, že rakovina není jedna, mám rakovinu všeho možného v těle. Takže to je druhá největší kategorie. A třetí je neurodegenerace která někdy možná přesahuje u nás tu rakovinu, to nevím přesně, jak jsou ty statistiky teďka, zase každý evropský stát to má, to má jiný. Uh... Patří ale mezi ty nemoci, které souvisí s chronickým zánětem, tak patří i třeba cukrovka, patří různý chronické problémy s ledvinama, patří respirační problémy. Takže najednou vidíme, a to některé studie označují za největší zdravotní objev třeba posledních 20 let, a to je to, že ta chronická, často subklinická zánětlivost souvisí s rozvojem degenerativních onemocnění jako celku. Mm -hmm. A tam jsme u extrémně důležité role té prevence, protože ta prevence, my se vlastně jediným krokem... On má mnoho fází, ale jediným krokem snižování vlastně těch nechtěných zánětů, tak dokážeme přičíst ohromnou řadu pozitivních bodů právě v té celkové zdravotní prevenci, co se týká té degenerace, což je dneska největší vlastně smrtný faktor nebo nejrozsáhlejší kategorie příčin úmrtí a snížení kvality života, ať už v mladším nebo pokročilejším věku. Takže když to řeknu úplně zjednodušeně vlastně, tak pokud se budu starat o to, abych neměla v těle chronický zánět, tak se tím prodlužuju život. Jednoduše bychom to i takhle mohli říct a udělat toto východisko. Dobře, tak teďka by teda posluchači už mohli být namotivovaní. ono to asi nebude jenom o té dílce, ale třeba i o kvalitě života se dokážu představit. Stoprocentně to řešíme velmi často, takzvaný lifespan and health span, to, jak dlouho jste živí a jak dlouho jste živí a dokážete dobře fungovat. A právě tady v tom tahu proti degeneraci, protože vy můžete člověka s Alzheimerovou chorobou nebo nemocemi srdce nebo cukrovkou udržovat na živu velmi, velmi dlouhou dobu s tou nemocí ale nebude to kvalitní život. Já to znám i z našeho rodinného prostředí, že můj táta, který třeba už není mezi námi a narodil se v roce 39, takže spíš byl ve věku vlastně dědečků, mých spolužáků, spíš než tátu, tak vlastně měl poslední roky svého života spoustu zdravotních problémů, ačkoliv třeba kognitivně fungoval velmi dobře, tam jsme jako nebyl žádný deficit vlastně, tak na té fyzické úrovni bylo spousta, spousta různých zdravotních neduhů. Já jsem jako velmi prožíval vlastně to, že ten život může být a ta zdravotní nebo dneska zdravotní péče západní medicína dokáže velmi efektivně prodloužit ale za jakou cenu. Mm -hmm. A on vlastně já jsem říkal, chtěl bych já tak žít, nebo měl bych vůbec na to takhle žít, když vidíš jak ten člověk neustále unavený, prostě nemá potěšení, má spoustu bolestí, Potřeba všeho možného potřebuje pomoc. samozřejmě se odráží na psychice, protože třeba jim, jako mi muži to nenesem úplně dobře, když si nedokážeme ani ty základní věci někdy jako udělat sami, že je to vlastně velmi náročná fáze, kterou já bych vlastně přál všem, aby jsme se jí mohli vyhnout a díky tlumení toho chronického zánětu tak přidáváme velmi, velmi výrazný procenta. A abych řekl zase konkrétní číslo, tak se ukazuje, že třeba u lidí, kteří mají sklony ke kardioskulárním nemocem, tak třeba vyrovnání některých těch markerů, který ukazují směrem k chronické zánětlivosti, což je třeba poměr omega-6 a omega-3, tak pokud se ten poměr dostane do nějaké, řekněme, ideální šíře nebo škály, tak vlastně ta nemocnost se může snižovat třeba o 70%, respektive smrtnost na tu dané onemocnění. A to je v medicíně, 70, jako i 15% je hodně, takže když mluvíme o 70%, tak to je extrémně, extrémně široké číslo a vlastně i Světová zdravotnická organizace mluví o těch degenerativních nemocích, a o životního stylu. A ona veřejně přiznává, že třeba 85% plus těch degenerativních nemocí je před, řekněme, vyhnutelné právě pomocí modulací v životním stylu, kam vlastně ty protizánětlivé, řekněme, tahy, tak velmi, velmi patří. Dobře, tak pojďme se trošku víc věnovat ještě té prevenci. To jídlo jsme se poměrně vysvětlili, že je dobrý mít kontrolu nad zdrojem těch potravin, připravovat si jídlo sami. Co je třeba nějaká fyzická aktivita? Ono jako pravidelný pohyb mě taky asi spíš neoblíží, no, pravidelný pohyb je extrémně důležitý, protože stejně tak jako potřebuji kontrolovat jídlo, mít v něm dostatek tuků, radši méně cukru než víc a ideálně minimum těch rychlých cukrů, protože ty taky podporují chronickou zánětlivost, tak vlastně ten pohyb fyzický pohyb, tak mi pomáhá vlastně sladit funkce toho imunitního systému tak, aby byl funkční. To znamená ani moc, ani málo. Protože často se hovoří v různých reklamách o posilování imunity. To není pravda, že vy posilovat imunitu nechcete. Že to by mohlo vést k autoimunitním problémům, že alergie příliš silná, nebo spousty zánětlivých onemocnění, včetně třeba rozporušené sklerózy, kdy vlastně imunitní systém nahledává, že měli nový obalí nervů, to je autoimunita. Vlastně no, tělo požírá samo sebe, to nechceme. To znamená, příliš silná imunita je taky problém a ten pohyb nám pomáhá to držet v té úrovni, v které zóna potřebujeme. Stejně jako chladová terapie. Pohyb a chladová terapie jsou dva velmi silní aktivační nástroje nebo aktivní nástroje, jak modulovat ten imunitní systém, aby nebyl ani moc, ani málo. Srovnávat to do té latě. A možná poslední důležitá věc k pohybu je ta, že on by neměl být když se podíváte na nějakou jako fitness ikonu, nějakou triatlony nebo dlouhý běhy a tak, to není úplně protizánětlivá činnost, protože ten extrémní pohyb tak vám zvýší chronický zánět. Když šujete 800 km na kole za 8 dní, jako některý moji klienti je ještě v tom v horách, tak to není protizánětlivá činnost. To je prozánětlivá činnost. Eee, takže v praxi běžný člověk, který se zabývá o svý běžný fitness, tak by možná neměl úplně 4 týdně cvičit crossfit na hodinu a půl. Ale spíš se zajímá to ten průběžný pohyb. Samozřejmě, v čím jsem lepší kondici fyzicky, tím lépe. Ale mnoho lidí dělá chybu v tom, že hned naskočí do nějakého programu a hned se snaží strašně moc cvičit a nejsou na to připraveni. Tu chybu dělají lidé hodně i o terapie, kde já mám vlastně největší svoji expertízu a kde vnímám, že mnoho lidí. Uh, ono to vypadá jednoduše, skočím do ledového jezera. No, pro mě, ale mě to moc, nevypadá jednoduše. Proto, tak, ty jsi moudrá, vnímáš, že to třeba není tak jednoduchý. A hlavně ta dlouhodobá udržitelnost. Takže pohyb, ideální první úroveň pohybu je to, že se zvednu za židle a prostě pohybuju se rukama, nohama, chodím, vídu patro, že jo? tady taky to nahráváme v třetím patře, sejdu patro, vídu patro, i to je skvělý cvičení pro člověka, který má plus-minus pohodě pohybový aparát, aby naměrně nezařišťoval klouby samozřejmě a tak dále. Ale tenhle ten jednoduchý pohyb, a pak můžu vzít, že jo, třeba Kettlebell, a do si do kalendáře, udělat si nějaký cvik, můžu si udělat swingy nebo deadlifty, cokoliv vlastně, co mi nad, řekněme, nad můj běžný sedící průměr aktivuje tu svalovou hmotu a to je jedna z nejlepších cvičení, co se dá, nebo cvičení i metod bioheku, který se dají udělat nejenom pro svaly, šlachy, proudění krve a pohybový aparát, ale i pro modulaci toho chronického zánětu tak, aby byl tam, kde ho potřebujeme. Zná zánět ano, ale ne přeměštěně. A k tomu ten pohyb velmi, velmi silně přispívá. Mm -hmm, dobře. Tak ty se tady zmínil důležitou věc, a to je přidávat postupně. Já si to dokážu představit třeba v těch tělocvičných podmínkách, že jako asi nepůjdu stylem, že se zvednu z gauče potom, co jsem dva roky nic nedělala, tak nepůjdu hned zatáhnout 100 kg na mrtvole. To asi by mi úplně neprospělo. A to samý teda bych neměla skákat do toho ledového bazénku bez žádné přípravy. Je to to samý? Určitě. Za mě, i když bych klidně na místě, můžu si být skálopevně jistý, že zvednu 150 kg na mrtvolu, ale i tak rozumný přístup je dát si tam nejdřív polovinu pak přijde 10 kg, pak a jít ze spoda, klidně to může trvat i několik tréninků, abych zjistil, že tu kapacitu fakt mám a že jsem si to jenom nemyslel, to je za A, a za B je to tělo fakt jako nechat přizpůsobit postupně. Že? taky nemáte rádi náhlý změny, jako vám teďka řekl, že vaše pracovní náplň bude o 100% jiná, taky to bude jako negativní stres. To zná i u chladové terapie, u cvičení, vzít to postupně, zvětšujte to postupně a kam až se dostanete je na osobních preferencích a touze jako po zlepšování se v té činnosti, ale určitě 100% by to mělo být postupný jako každý pozitivní změny v životě. A co se týče té tý terapie teda, mám mít rovnou pod sprchu nebo stačí na sebe otevřít to okno? <laughs> stačí si na sebe otevřít okno, anebo můžete dát i z dalších věcí, jako dát si ruce do ledového kyblíku s vodou. Já možná bych doporučil, na, já mám e-book zdarma, který jsem napsal o chladové terapii, kromě knihy, což je vlastně první kniha v českém éteru, která je, myslím si, k dostání i na pilulce.cz o chladové terapii. Tak pro ty, kteří třeba ještě Přemýšlíte, jestli to téma je nebo není pro vás, tak můžu nabídnout určitě i tady ten e-book zdarma, kde jsou čtyři tréninkové plány pro čtyři různé úrovně, rozepsané vlastně vždycky dva týdny, jakým způsobem ten trénink přesně může vypadat. A to, že si dáte jenom ruce do ledového kyblíku tak zní jako velmi jednoduchá věc, ale je to vlastně podle mě, je to úplně nejzákladnější cvičení, který vy můžete udělat i pro imunitu, pro psychiku, pro seznamování se s chladem, abyste dokázali tady ten nástroj používat dlouhodobě. Protože je to jako s těmi záněty, to není jako boj na týden nebo na rok. To je hra, která může trvat 20, 30, 40 let. Uhum. Takže stejně jako ty degenerativní onemocnění, oni se budují postupně. To trvá třeba desetiletí a se říká, že třeba Alzheimerova choroba se v mozku vlastně zakládá na ní třeba 10-15, někteří odborníci říkají až 20 let předtím, než ten lékař na to přijde. Uh -huh. Takže tohle je dlouhodobá hra. Tady fakt nejde o to, že dneska jste 5 minut to drtili v ledovém jezeře nebo jste vymáčkli ze sebe 160 na tu mrtvolu. Ale jde o to, že to vydržím dělat dlouhodobě. A zvedejte na mrtvolu klidně 50 kg, ale zvedejte ho i v 80, mm -hmm. 90, udržte ten zvyk. A stejně to i s chladovou terapií, kdy já jsem měl před uh, pál, pár lety tu čest plavat s nejstarší zimní plavkyní v České republice. A to byla paní Boženka, která už dnes není mezi námi, ale v té době jí bylo, myslím, 91 let. Možná 93, minimálně 91 let. A ona plavala v ledové vodě víc než 50 let. Mm -hmm. Tak to je opravdu dlouhodobá hra. <laughs> to je dlouhodobá hra, ano. <laughs> Takže jestli potřebujete nějaký nový koníček na trošku delší dobu, určitě vám to vydrží díl než nějaký nový seriál, který se dá binge watchnout. Uh, Libore, uh, dá se vůbec toho chronického zánětu zbavit trvale? Úplně ho za sebe nějak vypudit? No ty nechceš. Nechceš, ty... protože je to ten policajt. Protože je ten policajt, protože bez těch policajtů to bychom viděli, co by se dělo tady jo v Praze <laughs> nebo v jiných městech. Takže ano, přesně jak říkáš, my chceme Zase udržet tu rozumnou míru. Ty nechceš ani vojenskou diktaturu, ale ani totální anarchii. Potřebujeme něco mezi. A proto právě potřebujeme vyřešit tu stravu, dělat pohyb, dělat třeba případně chladou terapii, pokud máte chuť, aby jsme tu zánitlivou míru udržovali dopravně na té bezpečné úrovni, kde nás chrání, ale zároveň nás nepoškozuje. Mm -hmm. Dobře. Jsou důležitý třeba nějaký suplementy, když bych to chtěla podpořit? Nebo takhle, asi chápu, že je důležitý začít nejdřív u té stravy a pak mě nějaký suplement asi nespasí, když nebudu mít to jídlo pořešený nebo ten pohyb. Ale dá se to něčím ještě heknout, abych teda zase zmínila tvůj titul? No, prakticky uh, už třeba v staré čínské filozofii se hovoří o tom, že když máme nějaký nástroje, tak je potřeba začít používat de facto jako všechny naraz. To nezní moc postupně, ale ve chvíli, kdy budete čekat na dokonalost ve stravě, ve cvičení a řeknete si to ostatní budu dělat až, tak je to asi stejný, jako když si řeknete spokojený budu až vydělám 10 milionů, až budu mít auto a čtyři děti a podobně. No, nefunguje to, pojďme být šťastní teďka, že jo, s tím, co mám. Takže ty nástroje můžeme použít hned. Stravu řeším, to je dlouhodobý běh, to zase nebude na dva týdny, ha, mám perfektní starou. Vždycky je to, někdy se člověk cítí líp, někdy hůř, jste přestresovaní, že děláte víc ve stravě, že jste nevyspaní, budete mít větší chuť na, na cukry rychlý, takže tam bude víc takových těch, jako když se vám to trochu slipne dolů, kdy uděláte nějaký, řekněme, jako prohřešek, když já nemám moc rád tady tohle to slovo, prostě, když to jinak, než to dole i v finálním scénáři. Doplňky stravy určitě já jsem velký fanoušek, doplňků stravy už asi od roku 2010, kde jsem dořešil svoje první vyhoření nebo extrémní přetrénování vlastně a nastupoval jsem v tom stavu jako na vysokou školu a řekl jsem si, hele, tak pojďme teda jako zkoušet, co všechno mi v tom energetickém ohledu a s energetickým metabolismem může pomoct, takže já jsem jako dlouhodobý, řekněme, příznivec, různé suplementace a za mě prakticky to, co vychází z nezávislých vědeckých studií, který vám můžu naposílat řadu, můžeme nějaký uvést, třeba i tady pod podcast, tak je vlastně právě už ten zmiňovaný poměr omega 6 k omega 3, který my když dokážeme měnit, což jsou informace, které podporuje třeba státní zdravotní ústav, že když ten poměr je aspoň 4 k 1, podle jedné mé velmi oblíbené Oblíbené studie, tak by měl být spíš 2 ku 1 v absolutní, jako v té nejprotizánětlivější míře z toho dobrého úlu pohledu. Tak vlastně potřebujeme do organismu doplnit tedy ty omega 3, protože ono jde o jejich celkové množství, ale poměr k těm omega 6. To celkové množství je vlastně víceméně jedno podle těch studií. No a omega 3, samozřejmě, to je obrovský trh po celém světě, v kterém jsou pravděpodobně v řádu jako stovek miliard dolarů. Praxe je ovšem taková, že spousta těch nefunguje tak, jak by mohla, díky tomu, že tam chybí jistá. A část jsou rostlinné polyfenoly. A vlastně i třeba na pilulce, myslím si, že je tento produkt, který se jmenuje Balance Oil, který já za sebe můžu doporučit ze své praxe s klienty, protože já ho taky využívám, kdy vlastně jsou zkombinovány, proto se to nemůže omega-3 rybí olej, ale vlastně Balance Oil, protože nás to dává do té rovnováhy, kdy ty rostlinné polyfenoly, které jsou mimo jiné v olivovém oleji, jak se dostávají do tohoto této směsi, ale zároveň obsahují různé koření, to je důvod, proč jsem o nich mluvil předtím, protože koření je velmi zajímavá věc, ten olivový olej se vlastně hodně často konzumuje v těch modrých zónách dlouhověkosti. Takže právě ty rostlinné polyfenoly, které chrání ty omega-3, řekněme, molekuly proti oxidaci, protože jinak omega, řekněme, rybí olej, On, omegy se dají brát i z jiných zdrojů, ale primárním zdrojem většinou bývají ryby nebo živočišné zdroje, i když určitě existuje i veganská verze, tak vlastně prakticky jsou velmi náchylné na tu oxidaci. Uh -huh. A navíc se nevstřebávají dobře do našich tkání. A to je to, co ty rostlé polyfenoly řeší a umožní těm molekulám omek se dostat do tkáně a pak reálně být viditelné v těch krevních testech. Protože, jak říká třeba doktor Daniel Amen z Ameriky, který je psychiatr, ale tohle se dá použít napříč celou medicínu. A to je, když neměříš, nevíš. Vy to nevykoukáte z toho člověka. Pokud nejste nějaký jako magický kouzelník, tak prostě tomu člověku nevidíte do buněk. Ale my se do těch buněk dneska umíme efektivně podívat pomocí krevního a dalších způsobů testování, kde vidím, jaký ten poměr je. A když vidíme vlastně tu, řekněme, vědeckou bázi na to, jak moc tady ten poměr je důležitý a jak moc vlastně souvisí s prevencí těch degenerativních onemocnění, na které dneska umírá většina většina moderních lidí, pokud dáme stranou nějak jako nehody a podobně, tak vlastně téměř všichni, tak vlastně se to ukazuje být jako velmi, velmi efektivní součást toho životního stylu, kdy mám vyřešenou stravu, mám tady tu správně a vhodně na testech založenou fungující suplementaci a mám ty ostatní součásti toho životního stylu, jako je pohyb nebo chladová terapie a potřebuju je vlastně všechny. Oni mě všechny dodávají, když se nebudete hýbat, tak vás nespasí nějaký doplněk. Ale zase ve chvíli, když žijete samozřejmě rozumně, tak ten doplněk vám dá velmi, velmi významný body, jak změnit tu pro- a protizánětlivou balanci, kterou za mě moc nezměníte jiným způsobem. Ta strava třeba v tomhle, nebo to, co přijímáte vlastně svými ústy do svých buněk, tak je extrémně důležitý a nedá se to nahradit ničím jiným. Že otužování vám pomůže, ale ten poměr omega-6 a omega-3 vám nezmění. Mm -hmm. Já si tady dokážu představit, že nás poslouchají lidi a říkají si, Ježíš Maria, tak jako mám si jít okamžitě hned někam otestovat? Máme si jít všichni někam otestovat? No, je to dobrý nápad. Protože ve chvíli, kdy zase to tělo necháváte, si řeknete, já se budu testovat až v důchodu. No ne, je dobré jako se otestovat. Nejlepší, jak se říká, nejlepší čas byl před 20 lety, druhý nejlepší je teď. Takže pokud nemáte zkušenosti s žádnou formou krevního testování, tak je určitě dobré v závislosti na věku a zdravotním stavu, se informovat, kde ve vašem okolí si můžete zařídit testy. Samozřejmě v rámci prevence tak i lékař vám je schopen je předepsat. Mm -hmm. Nicméně i vzhledem k jejich nepříliš vysoké ceně, pokud chcete něco z nebo nad tím mít řekněme vyšší míru kontroly, tak se dá i na samoplátce a stojí to většinou v řádek tisíci korun. To znamená, je mm -hmm. to něco, co jako investici ročně, jednou za dva roky třeba do svého zdraví určitě doporučuji udělat. A i ty, ten poměr omega 6 a omega 3, my to měření s klienty používáme, ono nebývá úplně běžné, ale určitě se zajímejte o to, kde ve vašem okolí by se to dalo změřit, protože poměr omega 6 a omega 3, hovoříme o tom profilu vlastně masný kyselin v těle, tak je velmi, velmi důležitý údaj vedle těch ostatních, které vám pomůže změřit třeba běžný lékař nebo nějaké testovací centrum nebo laboratoř. Když se takhle půjdu otestovat, dokážu potom jako lajk z toho něco vyčíst nebo budu potřebovat nějakého odborníka? Dobrá otázka. Většinou je potřeba odborník. Samozřejmě, pokud máte ve výsledku toho testu nějakou referenční rámci třeba vitaminu D3, tak to poznáte sami. Nebo to, kolik byste měli nebo neměli mít vitaminu D3, okážete najít i na Google při troši štěstí, takže to si nějak odvodíte. Samozřejmě spoustu věcí, které ta D3 ovlivňuje, s čím se ovlivňuje a jak. To už úplně třeba na tom Google ne vždycky zjistím, ale může to zkusit. Takže ideální scénář je mít i s kým se poradit. A to je, přiznám se, dneska, myslím si, ještě jedna poměrně velká, eh, poměrně velké bílé místo na mapě, protože za mě to není jednoduché najít vlastně lékaře, který by dostatečně holisticky nad tím přemýšlel a měl tu zkušenost a dokázal doopravdy poradit, co s čím souvisí. Protože ona je to jednak, buď to dokáže z, lékař z západní medicíny, který jako velmi zběhlý, řekněme, v těchto záležitostech a většinou to bývají... Eh, v Americe jako takových lékařů je řada, kteří se zabývají tou holistickou nebo funkční medicínou. U nás jsou taky, ale většina z nich chodí pro to své vzdělání na západ. Ať už to se týká třeba různých kurzů, zkušeností, stáží nebo celého toho svého jako studijního přístupu, protože to něco, co a je to můj názor a může s ním někdo nesouhlasit, to samozřejmě tak je, to je jenom můj jako názor jako jednotlivce, ale u nás tady ta, řekněme, holistická medicína, tak aby byla doopravdy funkčním, že ne každý, kdo má na vizice funkční lékař, podle mě má to know-how které potřebuje, tak vlastně je to zatím obor, který se rozvíjí. A samozřejmě na západě často to bývá na samopláce. U nás bohužel je takový trend, že první otázka i ve firmě, i u jednotlivců je, zaplatí mi to pojišťovna, a když zjistí, že ne, tak jdou od toho pryč, že hledají to, co je zdarma vlastně. No, ono to není zdarma, ale ta pojišťovna za to platí a my platíme zase tu pojišťovnu. Takže ten systém je takto nastaven a určitě je důležité jako tu zodpovědnost převzít, takže určitě doporučuji investovat aspoň pár tisíc korun Někdo to dělá jednou za půl roku, někdo za dva roky, ale určitě jako častěji než jednou za deset let nebo až v důchodu do komplexnějšího krvního testování, kam za mě ty omega-6, omega-3 určitě by měli patřit. Mm -hmm. Když už seš u těch doporučení, <laughs> tak se jsme krásně dostal ke konci dnešního podcastu, protože já samozřejmě s tebe chci vymámit nějaký rychlý heky, který třeba můžou začít dělat všichni okamžitě. Vypnu tenhle podcast, budu úplně namotivovaný začít za sebou něco dělat, aby neměli uh, ty, proti, ty, cože to je, <laughs> ty chronický záděty a, a, co bys jim teda poradil, teda kromě těch testů, které jsme tady teď teďka Ideální je začít s jednou nebo dvěma věcma. Já jich řeknu teďka víc, aby se si mohli vybrat. Co já dělám a co mi vyhovuje, se ráno vzbudit, rozhýbat pohybový aparát, což vám mimo jiné rozhýbe lymfu a ukáže vám, že hele, mám tělo, pojďme s ním hýbat, což je ideálně zvyk, který by měl vám, vám měl vydržet přes den. Druhá věc, dělám různé takové aktivační, hyperventilační techniky, které asi těžko popíšu před, před, přes podcast. Znám, pokud máte zkušenost s nějakými takovými technikami, které jsou konec konců dostupné v Joze, mimo jiné, jako je kapalabáty, Bastrika, Vimohovdechová technika je populární, Soma dýchání se objevuje, já učím vlastně, používám s běžnými lidmi, ale i se špičkovými atlety různé formy tady té hyperventilace, aby byla co nejfunkčnější. To znamená, to je druhá možnost, jak snižovat chronický zájem, jak se nabít energií po ránu, jak to jak to používat, což třeba spoustu krát v okolí Vimov metody se myslím si ta hyperventilace nepoužívá úplně zdravě, ale to je asi téma na Číslo tři, určitě dát tělu pozitivní stres nejezením, například půsty dokážou být velmi intenziv, jako dobrá cesta, nejíst 24-7, jak to tělo udělat tak, aby se pročistilo aby přestalo chvíli trávit, aby mělo čas jakoby samo na sebe. Když já potřebuji taky někdy být sám, abych si srovnal myšlenky, že to tělo má tě rádo, když pořád do něj neházíme něco. Takže ať už přerušovaný půst nebo jednou za, týden nejíst 24 hodin, super možnost, jak podpořit to tělo ve všech těch opravných mechanismech, jak se to vevnitř samo sobě může srovnat. Za mě určitě protizánětlivé potraviny, do kterých může patřit i třeba testování na to, pro, jaký potraviny třeba pro vás můžou fungovat, řekněme, jako nějaký dráždidla toho imunitního systému. To je větší kapitola, do které bych se narád pouštěl, jenom chci zmínit, že to existuje a i to je možno testovat. V každém případě prakticky, co se týká jídla, volil bych přirozený suroviny, volil bych, určitě bych používal koření, čím víc bio, tím líp do koření. Třeba se neváhám jako vložit i ty peníze na víc koupit si v bio variantě, ačkoliv většinu věcí v bio variantě nekupuju, protože ne vždycky mi to přijde jako dobrý poměr cena výkon, když vidím, že ta věc je dvakrát nebo třikrát dražší. Kdybych měl miliardu na už, tak to budu dělat, ale nemám, tak ještě třeba čekám chvíli. V každém případě prakticky koření, zmínil jsem kurkumu, zázvor a suroviny, který, jak se říká, vaše babička poznala, co to vůbec je. No a samozřejmě, čím víc je to blížší farmářskému chovu nebo de facto bio, ale za mě stačí prostě farmář, někdo, kdo vidíte, že ta firma nebo ten pěstitel, prostě, že mu záleží, že to není prošpikovaný prostě růstovými hormonama. Takže to je určitě ta strava, spát čím díl tím líp, nestresovat se přes den, to se lehko řekne, že? Aha. Takže cvičit aspoň nějaký regulační, psychohygienický, dechový cvičení. Už jenom to, že koukáte z okna do zeleně a vlastně na nic nemyslíte a máte vědomou pauzu, tak je super. Nebo již dlouze, vydechujete třikrát, čtyřikrát za sebou, super věc. To jenom soustředit se na dýchání, ale vydechnout, udržovat to dýchání přes den jemný nosem, Z e, si mě představila i jako instruktora dýchání, takže tohle je zase další moje veliký téma, kdy vlastně i s profi atletama, i s managementem, zaměstnanci a lidma s nejrůznějším vlastně jako profesním osobním pozadí, tak výrazně navyšujeme úroveň energie díky zlepšování vlastně těch dechových vzorců. Takže to může být to, že vydechnete, dýcháte přes den jenom nosem, jemně, pomalu a fakt ty dlouhý výdechy jsou skvělá možnost, jak se, jak se uklidnit a zase nenadechovat příliš, protože tím se taky můžeme vystresovat. No a večer, když přijde čas, tak se uklidní, zase si třeba zameditovat, pustit si nějakou relaxační muziku. Je mnoho zase biohackingových cest, jak ten večerní rituál uchopit, ale určitě jako efektivní večerní rituál není to, že se budete dívat na to, jak večer někde bouchají bomby, protože to vás vystresuje a věřte to může velmi silně pomocí funkce jako tzv. zrcadlových neuronů. Zná večer už ještě jenom ty příjemné zprávy, buďte s těma nejbližšíma, dejte si vora, sklid, takže hlavně, pokud od rána až do odpoledne, až večera něco řešíte, tak aspoň hodinu, dvě před spaním nic neřešte. Přesně dejte stranu telefon, technologie. Tu televizi bych taky ideálně omezil, pokud to je samozřejmě občas někdo kouká na nějaký seriál, v pohodě, jasně klídek, ale večer bych dal aspoň pár minut nějaké meditaci nebo dechovému cvičení, aby zase ten den pěkně uplynul a v průběhu noci, a to je takové jako poslední trik s dýcháním, velmi netradiční, ale na pilulce já občas kupuju papírovou pásku nebo hypoalergenní pásku a zalepuju si pusu na noc. Aha. A to další cesta, jak se nestresovat biochemicky v noci, protože se zalepenou pusou v noci, tak vám nebude unikat oxid uhličitý, který je velmi důležitý, je to velmi důležitá imunoregulační látka, tak pomáhá kyslíku se správně střebávat do buněk. Takže to je poslední takový večerní trik, který můžete uplatnit a který vám může velmi pomoct mít ráno víc energie proto, aby se tělo mohlo vlastně lépe vyrovnávat s tím vším stresem, který zase bude velmi přirozeně a tak to má být přicházet přes den. To je velmi netradiční. Nestresuje to vaši přítelky, někdy se takhle probudí v noci. <laughs> Já řeknu něco strašně vtipnýho. Já si jako vybírám přítelkyně podle toho, kdo je schopen jako snášet tady ty všechny biohackingové rituály. <laughs> Takže moje přítelkyně mi to občas i připomíná když třeba vidí, že bych mohl zapomenout, že tu pásku mám vedle postele, že už tak nějak klimbám, tak říká, zalep si pusu, zalep si pusu, ráno proti mne, že jsi se zalepil pusu. A ona si ji lepí taky? Ona si ji nelepí samozřejmě, ale pomáhá v tom aspoň mě, takže to, to, mi stačí určitě. To je krásný, to se mi líbí, takový hezký párový rituál. Super, Libor, ty si nám řekl strašně moc užitečných hmm. typů, který se na sebe můžeme všichni otestovat. Já ti moc děkuju, že jsi se na nás udělal čas. Ať se ti daří všechno hekovat tak, jak potřebuješ. Děkuji i vám za pozornost, drazí posluchači. Najdete nás na všech podcastových platformách. Kdybyste si chtěli pustit i nějaké starší díly, tak jsou tam dostupné, včetně YouTube. A nebo kdybyste si chtěli pustit novější díly, které teď ještě nejsou, ale budou, pochopitelně, tak to bude každých 14 dní. Takže doporučuji taktéž životosprávy. Proto bude ještě jenom moc díky. Mně se krásně. Super, díky moc za pozvání a krásný den přeju.